Zdravím lidičky, vítám vás pracovatel Zahrad, no a dneska vás vítám u nového videa. Dneska tu mám pro vás něco speciálního, protože máme tady nová kolová vozítka anglická AEC. Dneska se s ním zahrajeme, ještě jsem s ním nehrál ani jednu bitvu a jdeme si s tím zahrát. Takže já teda počkám, než bude bitva a pak si k němu něco řekneme. Tak, dostali jsme se do bitvy a vidím, že tam jsou 4, což je pro mě super, protože já ho nemám vůbec vylepšený a je úplně základní. Co jsem si zjišťoval o těchto autech, je to teda úplná novinka, nemyslím si, že jsou teda lepší než ty francouzský, ale pořád je to nový kolový vozítko do World of Tanks. Já si myslím, že úplně super, na tenhle update jsem se těšil, i když vím, že teda lepší nejsou. Co je na nich speciální, umí se otáčet dokola jako normální tanky, protože mají hodně velký kola, já vám to teďka ukážu, až vyjedu z těch keřů. Vidíte, dokážu se otáčet dokola i bez toho, abych jakoby jel, takže to je na nich teda speciálního. Jinak věž to má z Valentína, ze 4 americký. Jezdí to teda ne tak rychle, jak jsem očekával, já jsem čekal, že to bude jezdit rychlejc, přece jenom nemám to úplně vylepšený, ale i tak jsem čekal, že to bude jezdit rychlejc. Jinak teda je lepší s tím asi úplně nespotit, když to nemáte vylepšený jako já. Já si myslím, že je dobrý s tím jako takhle nějak jako jezdit. Ono to ani úplně nějak extra nezatáčí, protože vidíte, že jako fakt zatáčení nic moc, jsou to ty lepší pneumatiky a motor a tak, ale zkusíme s tím teda co nejvíc zahrát. Tady už máme nějakého vylepšeného, ten už vypadá docela líp než já. Ne, to není vylepšený, taky je stejný jako já, akorát se mi to zdálo. No nic, takže máme tamhle Matildu a já bych asi pomalu jel takhle kolem toho kopce a třeba po někom i vystřelil. Myslím, že by to úplně nevadilo, už nás někdo vidí, teda zajedu trochu níž. Vidíte, jako vůbec zatáčet s tím úplně nejde, ale pořád je to nový kolový vozidlo, což je super. Já si tady takhle zajedu, protože to se dá víc hrát jako tank, než jako kolový vozidlo. Tady to je dobrý, teda, že se můžu takhle otočit na bloku, to je docela hodně dobrý. Jako oproti středním, teda těm francouzským vozidlům, se mi někdy stávalo, že jsem si potřeboval otočit a prostě se mi to nepovedlo, že to nejde. Do nás střílí SUčko, tak já se zajedu. Krásno dělostřelectvo. Hustý, no, docela mi dávají, teda abych řekl pravdu. Jsem teda nasadil teďka AMXu. Živíme střelce. Super, docela jsem dostal velký odhalení. Jakože takový to, tady to myslím. A máme tamhle cruiser. Tak si tam zajedem pro něj. Tak počkej, pojď sem cruisere. No, možná bych pro něj asi úplně nejezdil, což mu zase vítne to SUčko. Tady máme M6. No, co jinak bych ještě o nich řekl, já si myslím, že dobrá je tady ta jakoby 10, nečekaně. Docela hodně ubírá, je docela i rychlá bych řekl. Nemají teda takovej ten rychlejší režim jako francouzský, což je docela škoda, ale jako dalo by se říct, že jsou taky super. Myslím si, že kdyby se vylepšili na tu rychlost, tak by to bylo docela ještě možná ještě úplně nejlepší, ale uvidíme. Tam zkusíme trefit AMXo. To nám samozřejmě nepovede. Mám dalekohled. Netrefil. 2. Zase netrefil. Není to teda úplně nejpřesnější. Řekl bych, že je to až málo přesný. A mám docela i dobrou posádku jsem si tam dal. Ale jako dá se s tím střílet, jako je to prostě normální anglický tank teda. Na základně už nikoho máme. Já si tam asi zajedu, aby jsme neměli obsazeno. Doufám, že to nebude nic těžkého. Jakože těžký tank nějaký. Můžu tady takhle zkusím zablokovat. Dobrý, zablokováno. To je dobrý docela to otáčení na tom místě, to se mi teďka třeba hodí. V těch kolových vozidel by mi tohle to chybělo fakt. Jo, není to zase tak špatný. A už do mě střílí AECčko. Nestřílej do mě, přestaň. Taky dám. A už mě zničil, sakra. No nevadí, jinak na ukázku si myslím, že dobrý video. Není to teda úplně nejlepší, čekal jsem od toho trochu víc, že budou trochu rychlejší a víc jako se chovat jako kolový vozidla. Ale teda není to úplně špatný, když si potom vyjezdíte třeba 8, tak už se s tím dá docela i hrát. A uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.